zdraví vás nejúžasnější Kripl. Je mi jasný, že většina z vás o mě nemá ani tucha, slyší o mě poprvé, ale těšte se, to se brzo změní. Chtěl bych vás pozvat na svou internetovou podcastovou show Svízej to. A samozřejmě si teďka řeknete další internetová mrtka. Tohle to už fakt nepotřebujeme. Zapte to, než to naklade vajca. Ale říkám vám, Svízej to a nejúžasnější Kripl je něco jiného než to, co jste byli zvyklí předtím znát z internetu. Těšte se na to, Svízej to bude show bez šprcky a bez cenzury, která vytuní nejen vaše sexuální životy, ale dá vám další hodně cenný rady do života, takže se na to těšte. Na jaře, na YouTube, Svízej to a dej to mě vidět svým kámošům a hlavně kámoškám, protože kámošky mají co? Kámošky mají kuničky a kunička je vždycky lepší než špéro. Takže zatím těším se na jaře, na YouTube, Svízej to, nejúžasnější Kripl. Zdar!